klasický půlky to má. Takhle to vypadá nějak. Vzadu jsem dával jiný sedačky, protože tam byly čtyři jenom. Já jsem teďka dával baterky, které teda fungují. Jinak klima tomu šla. Zkoušel jsem ještě. Tak. Televize funkční, samozřejmě. DVDčko. Nějaký úložný přidělávaný poličky. Jo, tady je taky přidělávaný. Ten tady jaký nemá být. Jo, všechno funkční, no. Řadí to. Jo. Jednička, dvojka, teď už s tím neumím, jo, trojka teda, pětka, šestka, sedmička, jo, protože to je vlastně půlený, je to takhle, jo. Jo, teď vlastně couvu zpátky, všechno se hýbe, všechno je funkční. Jo, jedničku. Tak. Dobrý, tak děkuju.